Krásný dobrý den, přátelé, já vás vítám u svého dalšího podcastu, a tentokrát už je to podcast číslo 6. A já jsem za to strašně ráda, a je to jenom vaše práce, že v tom pokračuju, protože mě jako komunita strašně podporujete. Děkuji vám za ty zprávy, co mi píšete, hrozně mi to pomáhá. A zároveň, i kdybyste nepsali, tak mi to pořád pomáhá v tom, že se potřebuju vymluvit. A to, že je v tom pro někoho nějaká třidená hodnota, že to někomu pomáhá, je pro mě úplně skvělý zjištění a jsem za to všechno strašně ráda. Takže moc děkuji, jste úplně skvělí. Nebudu to dál okecávat a chci se pustit do dnešního tématu. Jako dnešní téma jsem si zvolila téma poměrně závažné a to je právní gramotnost. A chtěla bych se podělit s nějakým svým osobním zážitkem v této oblasti, a se svým osobním názorem. Co vám dneska řeknu? Budou to nejprve tři takové pidi příběhy, které mě vlastně donutily se nad tímto tématem vůbec zamýšlet. Potom budou následovat tři takové aspekty nebo problémy, které všeobecně spatřuji v celé společnosti, právě v té oblasti právní gramotnosti. A potom se pokusím navrhnout nějaké zlepšení, čím by se toto dalo ve společnosti nějakým způsobem zlepšit a jak by se s tím dalo bojovat. Tak pojďme na to. <laughs> Úplně první příběh, který tu pro vás mám, se jmenuje Josef Novák. <laughs> jmenuje se podle aktéra, respektive nemenuje se podle aktéra, ale ten aktér měl tak strašně běžné jméno, že jsem si řekla, že by se klidně mohl jmenovat Josef Novák, protože to jeho jméno bylo úplně podobně běžné a obávám se, že i ten jeho těžký osud je podobně běžný. Zkrátka Josef Novák. Je člověk, se kterým jsem se nikdy nesetkala, nikdy jsem ho neviděla, ale tak nějak jsem se potkala s jeho příběhem. Nechci to tady radši blíž rozvádět, ale Josef Novák je člověk, který byl zaměstnán, možná je zaměstnán. A zkrátka učinil v rámci svého zaměstnání některé kroky, které bohužel vedly ke vzniku škody. Josef Novák vůbec nevěděl, jaká jsou jeho práva. Jeho zaměstnavatel to ale věděl velmi dobře, a proto, když Josef Novák v rámci výkonu svého povolání, které vykonával jako zaměstnanec, způsobil škodu, tak jeho zaměstnavatel mu velmi pravděpodobně, s velmi vysokou pravděpodobností hraničící s jistotou, tak jeho zaměstnavatel jej donutil, jak si podat prohlášení oprávněnému subjektu, že této škody se nedopustil v rámci svého zaměstnání. Omlouvám se, že jsem to řekla tak složitě, ale zkrátka, jedná se o to, že zaměstnavatel udělal takový mini podvod na svého zaměstnance, kdy ho donutil, zřejmě pod pohrůškou ztráty práce, prohlásit, že škodu, kterou způsobil, nespůsobil při svém povolání. Co to znamená? Zaměstnavatel se v takovém případě zprošťuje škody a odpovědný je za to pouze zaměstnanec. Obecně v pracovním právu platí to, že je předně odpovědný zaměstnavatel a následná odpovědnost zaměstnance je už limitována. Zkrátka, zaměstnavatel ušetřil spoustu peněz na případné škodě a chudák zaměstnanec na tom nebude velmi dobře. Takže chudák, Josef Novák prohlásil, že ano, já se omlouvám, ale dlužívám vám tady x, y tisíc. No, stovek tisíc. A Josefu Nováku přitom bylo okolo 25 let. A trošku si myslím, že v té chvíli, kdy to prohlašoval, ani nezišťoval, co jeho prohlášení bude znamenat, ani by ho možná nenapadlo, že jeho zaměstnavatel není chystá mini podvod. Ani by ho možná nenapadlo, že vůbec někomu něco bude platit. A jenom jsem si říkala: Ty tak jestli tyhle peníze máš ve svých 25 letech, tak si dobrý, každopádně už je teď mít nebudeš. Přitom ten člověk by reálně nemusel dlužit nikomu vůbec nic nebo jenom velice limitovanou částku. A to všechno se stalo jenom proto, že Josef Novák neměl elementární právní povědomí. Kdyby ho měl, tak by pojď svému zaměstnavateli řek, hele čověče, promiň, ale <hým> já jsem tvůj zaměstnanec, takže to za mě koukej zacálovat a já ti to budu nějak splácet a stejně mám jenom limitovanou odpovědnost vůči tobě. Nebo by celkově popřel svoji odpovědnost a podobně, ale rozhodně by v žádném případě nesliboval cizímu subjektu plné uhrazení. A taky by neprohlašoval, že danou činnost vykonával mimo své zaměstnání. Ale Novák to nevěděl a rozhodl se že než aby se nad tím zamýšlel, tak prostě v 25 letech přijde o své veškeré životní úspory, třeba se i zadluží a boh ví, kde to skončí, ale prostě nechtěl to řešit. Nechtěl nést odpovědnost, nechtěl mít možná těžkou hlavu, nevím. Ale zkrátka, takhle to dopadlo. A mě to strašně líto, protože vím, že kdybych stála v tu chvíli, za ním, nebo jakýkoliv jiný právník, kdyby stál za ním, tak by mu třeba i zadarmo nebo za částku rozhodně se ani zdaleka neblížící částce dlužné v tomto případě dokázal poradit a dokázal zbavit všech problémů. Ale Josef Novák se zkrátka nerozhodl využít této cesty a tak je dlužníkem a bude ještě dlouho pracovat na to, aby si viděl na své dluhy. Je to příběh drsný, ale jak už jsem řekla, stejně běžný jako to jméno. Mám tedy příběh další a ten příběh další se mě týká velmi osobně a já jsem si ho nazvala jako Šmejdi. A je to příběh, který se přímo týká mé rodiny, a dal mi mnoho v poznání těch skutečností, že už vím, že jsem velmi citlivá na věci, které se dějí mé rodině. A tím pádem už i do budoucna vím, že bych určitě svoji rodinu nikdy nechtěla zastupovat. A spíše bych ji v rámci nějakého potenciálního advokátního zastupování předala schopným kolegům, protože vím, že. <laughs> když je člověk zkrátka pod vlivem emocí, tak nejedná racionálně a spoustu věcí přehlíží, byť nechce. Příběh Šmejdi se stal mé babičce a dědovi zhruba před dvoumi lety v tomto období. Jenom abych vás uvedla do toho děje, protože díky názvu už asi víte, co se bude odehrávat. <laughs> tak moje babička s dědou Žijí na malé vesnici, ale rozhodně tím nechci říct, že by to byly nějaký omezení lidé. A můj děda vystudoval vysokou školu a celý život se věnoval genetice a rostlin, a v určitých oblastech je velice vzdělaný člověk. Ale není to člověk, který by se kdykoliv věnoval právu. Stejně tak moje babička a pochopitelně už je jim obům přes 70, dědovi už skoro k té 80. Takže jsou to z tohoto pohledu velmi zranitelní lidé. A zkrátka stalo se před uh, dvěma lety, že navštívili nějakou prodejní akci uh, v nedalekém městě. No a na té prodejní akci se zkrátka podařilo Těm prodejcům vnutit jim nějaký produkt, který reálně stojí na internetu třeba 2,5 tisíce, tak těm prodejcům maximálně 2,5 tisíce, těm prodejcům se podařilo vnutit jim ten produkt, vnutit. No, pardon, já, zase, já jsem u toho nebyla, ale takhle nějak si to představuju. Zkrátka, babička s dědou si ten produkt koupili za 25 tisíc. Oni rozhodně nejsou ti, kteří by trpěli na peníze, protože se v životě hrozně nadřeli a nějakým způsobem do toho vstupují i dodnes. Takže rozhodně to nejsou důchodci, kteří by na tom byli finančně špatně, ale přesto jsou taková ta stará škola, která škudlí každou korunu a každou korunu naší utratí tak v ruce desetkrát obrátí. Což pochopitelně je trošku v rozporu s tím, že si nenadále koupí věc, kterou vůbec nepotřebují nevyužijí za 25 tisíc. No, um, já jsem bohužel nebyla prvním, kdo by se to dozvěděl. Nejprve se to dozvěděl můj jiný příbuzník, kterého to pochopitelně taky velmi naštvalo, a rozhodl se tu situaci řešit velmi impulzivně. Ale díky tomu zjistil třeba od nich právě i, kolik ta předmětná věc stála, kdy se ta událost stala a tak podobně. A možná, že kdyby nebyl v té chvíli tak impulzivní, tak by jsme to do dneška ani nevěděli. Zkrátka, chci říct, že jsem se několik dnů po tom, co navštívili tuto akci, dozvěděla, o jejich koupy. Vůbec mi to neudělalo radost a úplně stejně nebo hodně podobně jsem zareagovala impulzivně jako ten můj příbuzný. Protože v momentě, kdy jde o vaši rodinu, tak zkrátka tu věc nevidíte tak jasně a cítíte se hrozně ublíženě i za ně. Cítíte se podvedeně, cítíte se napáleně, no zkrátka není to dobrý pocit. My jsme potom v rámci té koupě provedli nějaké další kroky s mojí babičkou a dědou, kdy jsme se dohodli, že pošlou té firmě odstoupení od kupní smlouvy. Všechno proběhlo v pořádku, ta firma jim peníze vrátila, takže ono šlo jen o ty šmejry tak poloviční, Oni sice nabízeli předražené věci těm důchodcům a bylo to za takových pokutných podmínek, ale podle mě oni už byli poučení právě z těch zkušeností, co dnes máme se Šmejdy a o, s tím, jak s nimi bojujeme. Takže oni byli přístupní, velmi snadno přístupní nějakému odstoupení od smlouvy, ale věřím tomu, že tam stále bylo mnoho důchodců kteří od té smlouvy nakonec neodstoupili a to třeba jenom proto, že se stejně jako na začátku moji prarodiče styděli přiznat k této své nevýhodné koupy. Já jsem se později dozvěděla úplnou náhodou, že prarodiče, moji nejlepší kamarádky, se té akce zúčastnili také, ale dozvěděla jsem se to v termínu, kdy už nebylo možné odstoupení od smlouvy a vzhledem k tomu, že oni tu věc nějak začali používat, tak uh, už tam zřejmě ani nebylo možno nějak rozumně se domluvit. Oni se těžmejdi, těž mejdi, totiž v poslední době asi změnili v tom, že jakmile je kontaktuje někdo, kdo má aspoň nějaké bazální základní právní povědomí, tak nechtějí do sporu a okamžitě ustupují, ale asi tak nějak spolehají na to, že většina lidí se zkrátka nebude bránit. A to, že se většina lidí nebude bránit, nebo aspoň velká podstatná část nebude bránit, je celkově obrovský problém právní gramotnosti. Takže bohužel toto se stalo. Pro mé rodiče to dopadlo dobře, ale, pardon, pro rodiče, to dopadlo dobře, ale věřím, že pro spoustu jiných osob to vůbec dobře nedopadlo. No a mám tu třetí mini příběh, který je zarážící v tom, že dokazuje jakousi právní neznalost Vůbec nejchytřejšího člověka, pravděpodobně, kterého znám. Bylo to na třídním srazu. A co já musím říct, tak uh, považuji většinu svých bývalých spolužáků ze střední školy za strašně inteligentní lidi. A tohoto konkrétního jednoho člověka považuji za možná vůbec nejchytřejšího člověka, kterého znám. Abych vám to doložila, je to člověk, který uh, Studuje velice prestižní fakultu medicíny, byl asi druhý nebo třetí na přijímačkách, do toho chce studovat ještě další školu. A vždycky je to ten člověk, který má všeobecný přehled, ve všem se vyzná a je to premiant ve všech oborech, i když je dělá zároveň. Ale mě strašně zarazilo při hovoru s tímto člověkem, Oproti kterému já jsem desetinová. <laughs> tak mě strašně zarazilo to, že jsme se bavili o nějakém dluhu, který eviduje jeho rodina. A on mi popisoval, že ten dluh jeho rodina eviduje od roku 1997, tuším. A stalo se to před dvěma lety, takže ten dluh byl starý 21 let. A on se mě ptá: No, my ten dluh prostě máme a chceme ho zaplatit, já nevím, no, třeba už je to promlčený, ale každopádně to chceme zaplatit. A já jsem si jenom tu chvíli řekla, pane bože, teď je to 21 let, to znamená, že ten dluh je reálně promlčený 18 let. A ty, co mi to tady říkáš, tak si jeden z nejchytřejších lidí, co já kdy potkám, co já znám, co, co tady vůbec kdy budou. A ty nevíš, že promlčecí lhůta je tři roky? Samozřejmě jsem mu to neřekla na nahlas a vůbec bych to nemyslela nějak špatně proti němu, protože já vím, že vím třeba 10% věcí, co ví prostě on a vůbec bych ho nikdy nechtěla spochybňovat. Ale právě o to víc mě zarazilo, že takhle strašně chytrá osobnost, vzdělaná, erudovaná, neví, nikdy neslyšel o tom, že promlčecí lhůta je tříletá a to, že svůj dluh neuplatnil, tak prostě <laughs> už je mu ta fakticita toho dluhu úplně k ničemu. Tak jsem si asi v té době řekla, že pane bože, jak je tohle možný, že žiju ve společnosti, kde ani ti nejchytřejší, kteří tady jsou, vlastně nevědí, jaká jsou jejich práva, jaké jsou jejich možnosti. A pane bože, prostě do dneška, když se na to vzpomenu, tak krutím hlavou a říkám si, tak to my se všichni v obyčejní prostě už můžeme jít zahrabat, protože když to neví on, tak to prostě nemůže vědět už vůbec nikdo. A já si nemyslím o studentech práv, že by to byly vůbec nějak nadprůměrně vzdělaní lidé. Myslím si, že většina z nás jsme obyčejní lidé, úplně obyčejní. Ale možná tady dostáváme nějaké vzdělání, které je, ale nemělo by být nějakou výsadou. No, a celkově asi mým posláním na tomto světě je se o tu výsadu tak nějak podělit. A to proto, že já cítím, že tohle vzdělání, povědomí, chápání by prostě nemělo, mít výs nemělo být výsadou. Já chápu, že všichni nemůžeme znát a vědět všechno, ale možná bychom mohli tušit aspoň trochu. A říkám si, tyjo, čemu prostě člověku, který studuje medicínu a do toho ještě jiný opory, tak k čemu mu byl vlastně celý čtvrták na Gimplu v ZSV, kdy jsme se učili o filozofii, k čemu mu to bylo úplně k ničemu, kdyby se tam radši naučil něco o promlčecí lhůtě, kdyby se tam naučil nějaký základní právní dovednosti, znalosti, tak by mu to dalo do života milionkrát víc a myslím si, že většině z nás na tom Gimplu. Ale k tomu se ještě dostanu. Jak jsem říkala, mě strašně zarazila neznalost tohoto mého ultrachytrého spolužáka. Tak jsem se rozhodla, že vytvořím takový kvíz, bylo tam asi 20 otázek a distribuovala jsem je pouze mezi studenty vysokých škol, protože bohužel úplně v jiné sociální skupině se nepohybuji, takže to byly převážně mý kamarádi a mý spolužáci ze střední a odpovídali na takové základní právní otázky. Strašně mě zarazilo, že byť ty osoby měly na vybranou, tak toho zase až tolik nevěděli. Ale to není chyba jich. To je podle mě chyba zakořeněná někde mnohem hloubš, mnohem dál a na mnohem více zarážejících místech. Takže kvíz. Já mám v plánu výsledky toho kvízu s vámi nějakým způsobem sdílet v příspěvcích. Samozřejmě ten můj kvíz, ten výzkum, Nebyl prováděn na základě žádného reprezentativního vzorku. Byl prováděn mezi studenty vysokých škol, samozřejmě jiných než je právo, ale stejně nedopadl nijak slavně. Takže možná právní gramotnost mezi studenty vysokých škol, ano, ale ještě nevím, jakým způsobem to chci prezentovat, a jestli vůbec, a jestli by za to moji kamarádi byli rádi. Zkrátka. Tahle situace je velmi problematická a já v tom spatřuji hlavní tři problémy. Tím prvním z nich je problém vyřešit problém a najít jeho správné řešení. To je celkově podle mě vůbec nejrozsáhlejší problém. Když někomu řeknete, že napiš si darovací smlouvu a je to prostě osoba, která chce ušetřit za advokáta a nemá právní vzdělání. Jak to udělá? No, domnívám se, že velká část z těch obdařenějších obyvatel této země to zvládne třeba na základě něčeho, co najde na internetu. Myslím si, že je velmi jednoduché darovat pozemek. Obtížnější to bude se stavbou, protože tam potom musíte zahrnovat i některé provazby té stavby ve vztahu k pozemku, na kterém se nachází. A jak když jsem osobně hledala nějaké vzory darovacích smluv na internetu, tak jsem možná částečně nabyla i dojmu že ty vzory na internetu jsou velmi nekvalitní. A já malinko, trošinku podezřívám advokáty. Ne všechny, jsou to výjimky a já miluji advokátní stav, ale podezřívám některé advokáty, že by snad mohly dávat a umistovat na web vzory, které jsou vyloženě špatné a nesprávné a tím si snad udržovat jakýsi právní monopol na trhu celkově právních znalostí. Já doufám, že se to neděje, ale našla jsem některé vzory tak jako vyloženě blbé, že jsem si říkala, že tak potom už člověku nezbývá nic jiného než jít za advokátem. Přitom jsem viděla, že to jsou vzory, které jsou umístěné na webech advokátních kanceláří. Neříkám, že jsou takový všichni. Třeba v poslední době jsem se koukala na vzory různých smluv, podání, přípisů, všeho možného. Na webu iniciativy Právo v roušce. Tato iniciativa spolupracuje s velkou spoustou advokátních kanceláří a ty vzory jsou úplně v pořádku. Ale třeba před koronavirem, kdy ta situace nebyla tak vstřícná, tak jsem měla pocit, že se na webu umistují na schvál polovičaté vzory, aby lidé měli tu tendenci kontaktovat advokáty. To byl problém číslo jedna. Problém tedy vyřešit problém, či znát řešení problému. Kdo tedy zná řešení právních problémů? Možná ani právníci ne. No a problém číslo dva je problém umět si najít na internetu řešení a umět posoudit kvalitu zdrojů. Už jsem o tom také mluvila. Je to asi o tom, že pochopitelně, Nikdo z lajků nemusí znát správné řešení nějakých právních problémů na paměť nebo okamžitě z hlavy. Ale musíte vědět v některých bazálních případech, kde to řešení hledat, nebo alespoň kde ho nehledat. Protože mě vždycky může čert vzít, když vidím, při vygooglení nějakého slova, nějakého termínu, že mi jako první vyskočí nějaká v úzovkách maminkovská stránka, jako emmino nebo modrý koník. A to, co se tam píše, je s prominutím úplná kravina. Neplatí to tak asi 15 let a předtím to stejně neplatilo, ale je tam vždycky taková rada, která vás jako přivede do pekla a z toho pekla ještě s prominutím úplně do prdele. Protože jež hlavně tyhle weby nikdy neštěte. ani nechci říkat to, protože zkrátka je strašně nutný, aby člověk dokáže, dokázal posoudit relevanci zdrojů. A zdá se, jako úplná blbost, jako úplná samozřejmost, že tohle všechno říkám. Ale to víme my, to víme my, kterým nám je 20 až 30 pochopitelně i možná, nebo skoro určitě po tou dvacítkou to někdy ví, někdo ví. Ví to možná někdo i do té čtyřicítky, i do té padesátky, ale tam, kde z bude začínat generace našich prarodičů, tak to nebude vědět vůbec nikdo. Myslím si, že ne ale ano, věřím, že už je to možná i většina, ale nevím, důchodců používá internet. Ale to, že někdo umí používat internet, ještě neznamená, že umí automaticky pracovat s informacemi na internetu. Jakkoliv já považuji dnes již internet za jakousi samozřejmost, tak rozvoj těch informací a ten informační boom je pořád nějakou událostí relativně nedávnou a ne všichni z nás umí pracovat s fake news, s nějakou blamáží a tak dále a tím spíš s tím neumí pracovat starší lidé a to, co si na webu přečtou, zvláště oprávojí, může strašně moc uškodit. Což je škoda, ale bohužel je to tak. No, to byl ten problém číslo dvě. Umět si najít řešení a případně posoudit kvalitu zdrojů. A problém číslo 3 je poznat, kdy už na věc nestačím. Já znám strašně moc chytrých lidí, třeba ze střední školy, kteří se věnují úplně jiným oborům. A já třeba věřím, že by zvládli napsat za pomocí internetu darovací smlouvu. Ale. Úplně jistá si tím tedy nejsem, a spíš bych nadpoloviční většině z nich, a hlavně těm méně trpělivým a méně důkladným a méně takovým těm ad fonte s lidem, poradila, aby se radši obrátili na právníka. Je strašně důležité v tomhle ohledu umět posoudit, kolik mě bude stát právník nebo advokát a jak moc velká může být škoda, kterou posoudím, pardon, kterou způsobím svým nesprávným úsudkem. Tohle by měl mít na paměti každý a měl by pořád stále nějak vyvažovat cenu za advokáta a riziko vzniklé tím, že si ho nevezmu, nenajmu a nějakým způsobem tohle pořád vyvažovat já uznávám, že advokace někdy dokáže být děsně drahá. Už jsem se jako fakt setkala na tady pidí městě, že někdo chtěl za doplnění vzoru darovací smlouvy se správnými údajemi, tak si za to řekl 8 tisíc. A to jsem si říkala jako vážně. Teď ty advokáte, teď tady tvoje sekretářka to zvládne za, za hodinu a ty se to řekneš 8 tisíc, Kdyby to bylo na velkém městě, tak samozřejmě všechno chápu, ale zrovna tenhle konkrétní případ na malém městě, jednoduchost případu, všechno, totálně jsem nechápala. Takže zase nedivím se, kde se v lidech bere ta nedůvěra a neochota v některých případech podřizovat své věci a platit advokátům. Zkrátka tak to je. Nastínila jsem tři hlavní problémy, No a teď bych strašně ráda navrhla něco, co s tím lze dělat. Já jsem se setkala s tím, že mi bylo doporučeno, že zkrátka, když teda má někdo takové dluhy způsobené vlastní nevědomostí nebo zákeřností protistrany, tak by se takové dluhy neměly vymáhat. Ale to je myšlenka úplně jaksi nedostačivá, bych řekla, protože konec konců advokáti vždy pracují pro svého klienta a na jednu stranu komu svědčí právo, tomu svědčí nárok a no, když vám něco přizná právo, tak se velmi těžko argumentuje morálkou, že jste nějakou věc nabili nemorálně, získali peníze nemorálně. A já si ani nemyslím, že v tomhle ohledu by byl ten hlavní problém. Ten hlavní problém už je podle mě zakořeněný ve společnosti v nějakém základním vzdělání nebo středoškolském vzdělání, které je poskytováno členům naší společnosti. A tohle si právě myslím, že by bylo dobré změnit. Je strašně super, že máme vlastivědu, přírodovědu, později fyziku, zase v dějepis, zeměpis, všechno. Ale já si nedokážu vzpomenout, že bych um, nikdy v životě využila svoji znalost nerostů, kterou jsem nabyla v rámci biologie. Nedokážu si vzpomenout, že bych nikdy využila většinu věcí, co jsem se naučila z, z fyziky. Nepamatuju si ani na to, že bych nikdy využila znalosti z chemie, a podobně, ale no, myslím si, že podobně to bude mít velká spousta lidí, co zrovna nestuduje tyto obory, ale věřím tomu, že by nějaká znalost základních právních znalostí jim minimálně dokázala ušetřit tisíce, desetitisíce, tisíce, sta tisíce, někomu i miliony. Zkrátka, bavíme se častokrát v této společnosti o tom, že nám chybí nějaké základní ekonomické vzdělání, nějaká ekonomická gramotnost. Ale já tvrdím, že ekonomická gramotnost nemůže jít bez toho, aniž by kráčela ruku v ruce se vzděláním právním. Myslím si, že by se z hlediska této problematiky měly nějakým způsobem proměnit osnovy, jak na základních, tak na středních školách. A neříkám, že to musí být nějakým razantním způsobem, ale z hlediska účelnosti bych hodnotila zejména to, co se dělá na základní škole. Zejména třeba z fyziky, z biologie. Pokud se opravdu někdo rozhodne studovat jenom v základní školu, k čemu mu budou znalosti z fyziky, které nebude na základní škole? Nebylo by daleko lepší tomu člověku věnovat dvě, hod dvě hodiny týdně, aby věděl, co má dělat v případě, kdy mu domů přijde předexekuční, předželobní výzva a tak podobně kolik peněz vám v životě dokáže ušetřit fyzika. Kolik peněz dokáže ušetřit fyzika v životě člověka, který bude mít jenom základní vzdělání. Možná, že kdyby věděl, alespoň kdyby si zapamatoval, že předžalobní výzva může znamenat velké výdaje, pokud nebude reagovat i hned, třeba za pomocí právníka, tak by se dokázal bránit a dokázal by se jak si ušetřit dalších výhrad? Zkrátka, už asi jste pochopili, že nejsem úplně spokojená se stavem dnešních osnov školních, ale já nejsem ten, který by s tím něco dokázal v této chvíli dělat. Možná bych se tomu chtěla do budoucna věnovat, ale v této chvíli ještě nemám ten prostor a možná i to byl důvod, proč jsem si založila svůj blog. Já samozřejmě vím, že ještě nedokážu mluvit k lidem, kteří by to opravdu potřebovali. Spíš mluvím k těm zatím, kteří mě chtějí poslouchat. To je strašně velký problém sociálních sítí, ta výběrovost. A ani já, jako tvůrce, nedokážu ovlivnit plně, kdo mě vlastně bude poslouchat, kdo mě bude číst. Ale možná bych to chyla do budoucna změnit a trošku se pověnovat právě těm, které možná už z principu až tolik nezajímám, ale o kterých vím, že bych je zkrátka zajímat měla. To je zase, jak už jsem naznačila, problém těch algoritmů. Ale, no, zkrátka, já věřím a doufám, že každý problém na světě jde vyřešit. A nějak to všechno půjde. Strašně chci v tomhle směru ocenit iniciativu Nugisvinem, která se snaží o něco podobného, ale samozřejmě úplně v obrovském měřítku oproti mně. Zkrátka, dostat to právo k lidem a hlavně k těm lidem, kteří ho opravdu potřebují. A já to strašně oceňuji. A takových projektů není nikdy dost. A mě fascinuje, s jakým zápalem to dělají. Fascinují mě ti jednotliví lidé, kolik toho mají a do čeho se pouštějí. A je to skvělá věc. A já trošku věřím, že třeba i do budoucna by se mělo stát třeba, částí nějaké advokátní cti, vlastně vzdělávat své okolí. Nebo mělo by se to stát součástí těch právních povolání, aby nějakým způsobem působili do svého okolí. Je třeba super, že máme soudy, všichni víme, k čemu nám slouží, všichni víme, že je tam spoustu velkých místností, ale třeba by bylo občas super, aby se do těch soudů jednou za nějakou dobu dostali lidé, kteří tam obyčejně chodí jako povinní, obžalovaní a tak dále, a mohli se ze soudních lavic poslechnout nějaké skvělé rady a moudra, které by jim ušetřily spoustu peněz, starostí a dalších životních potíží. Možná by se třeba i soudy. Nebo další státní právní instituce mohly věnovat vzdělávání minimálně pro zájemce. No, a nakonec tedy budu doufat, že advokáti opravdu nedrží ten monopol právního vzdělání ve společnosti a opravdu se za pomocí špatných vzorů nesnaží lidem, obyčejným lidem, házet klacky pod nohy. A věřím, že my všichni, jako právnická komunita, budeme společně pracovat na tom, aby jsme naší společnost v našem okolí, kdyby to mělo být jenom v rámci naší rodiny, měli z hlediska právních znalostí posunout někam dál. Já si to strašně moc přeju a možná, že by na toto téma mohl vzniknout i v rámci fakult, jakýsi projekt, kde bychom my všichni právníci, skoro právníci byli vzděláváni na téma, jak vzdělávat a jaké informace poskytovat v rámci svého okolí, v rámci svých blízkých, v rámci klientů, zkrátka v rámci toho okolí. Já už k tomu dneska asi nic nemám. Ta myšlenka je pro mě strašně emočně i racionálně vyčerpávající, já o této věci přemýšlím skoro neustále a strašně mě trápí. Byla bych strašně ráda, pokud by se vá mezi vámi našel někdo, kdo by do budoucna dokázal vyřešit, nebo aspoň někdo, kdo by se na tom podílil. Já to budu strašně ráda, ale <laughs> věřím, že nic nemůže člověk změnit sám a je to vždycky o kolektivu, o komunitě, o propojení a nikdy ne jenom o jednotlivci. Za mě je to pro dnešek vše. Já vám děkuji, že jste, že s vámi můžu sdílet i svoje nepopulární názory, a doufám, že jsem vás třeba dnes aspoň trošičku přinutila k zamyšlení. A pokud máte nějaký tip, jak tuhle situaci změnit, nebo pokud byste mi v tom chtěli pomoct, tak uh, mi napište a budu strašně moc ráda. A pro ty, co to doposlouchali až sem, tak mám jeden návrh, který ale ještě radši zopakuju na stories. Když se blíží ty Vánoce, tak bych uh, chtěla se s vámi nějak spojit se svými věrnými a nějak se navzájem uh, poznat a nějak se odměnit za tu věrnost mezi námi navzájem. Takže pokud byste nebyli proti a pokud byste mi napsali nějaké své údaje, e-maily a tak dále, tak já bych vám zpátky poslala odkaz a mohli bychom před Vánocemi třeba 21. nebo 22. uspořádat nějaký meeting online a trošku se blíž poznat, popovídat si, pokud byste chtěli, tak vám můžu s čímkoliv v rámci fakulty poradit, co vás čeká. Ještě to všechno připomenu. Ale jestli se vám tahle myšlenka líbí, tak mi to určitě taky napište, ať vím, že do toho mám jít. Tak jo, já už pro dnešek končím, mějte se v fanfárově a těším se na vás zase příště, papá. Pa.